Ahoj, vroucno po týdne jsem Sean. Tady je Endralon a říkal jsem si, že bych se podíval mapou někam do budoucna. A možná proto, že moje dny jsou teď dost prázdný. Nic nedělám a to nic nedělá mi nedělá, to nic nedělání mi nedělá úplně tak moc dobře. Takže a možná taky proto, že mě někdo pochválil na Instagramu. Možná, že mi to dalo kousek radosti, že bych taky mohl něco udělat. Dobře, máme tady hedvábnou mapu. A s ní bychom se mohli podívat, když tentokrát mi to chodí takhle. Mohli bychom se s ní podívat někam. Jsou nějak, jak. Hledme se. Tady mám dokonce čity. Ty patří ale jinam. Ty patří sem. A potřebuji krystalek. Tam je tady. No jo. Ne, brýle si musím nechat, chci na to líp vidět. Tak. Nevím, nějak mě uklidňuje ta zelená. Žlutá, modrá. Je to tak, že jo? Jo. No. Tak já jsem měl takový sen, kdy mě právě ten, kdo mě pochválil, někam nalákal na takový most. Ona to byla vlastně vyhlídka a ten most tam jako končil a já jsem se strašně bál, že jsem měl skočit. Jsem právě teď v bodě, kdy mám skočit z mostu, mám strach. Tak, možná stojíte v nějakém podobném bodě. A nebo ne. Nebo vám to nechci vsugerovávat. Nebo tam nestojíte a možná se tam někdy dostanete. Takže já z tohohle budu teda dělat. Jo, abych se jako sklidnil před tím skokem. No, černá změna, výborně. Tak. Dobře. Slyšet to tolik nepotřebuji. Člověk toho vlastně potřebuje málo, když se to tak vezme. Ale někdy má člověk pocit, že toho potřebuje mraky, že jo? Jako já. Mluvím o sobě, že? Pardon. Dneska to mám tak jako halabala. Ono to tak možná nám to nepřijde, ale dneska jsem se vůbec nesnažil, aby to hezky vypadalo. Zachránil to tady ten úbrus, ale vlastně mi to vyhovuje. Že nechci, aby to teď jako vypadalo. Dokonce mám pocit, že potřebuji věci mít tak, aby vypadaly, že mi na nich jako nezáleží. Jako jestli se stanou, nestanou, jestli z toho něco bude, nebude. Jo, tak jako dřív mi záleželo vlastně na všem, na každém detailu, tak teď mi přijde, že jako proč. Jako proč. Tak kolik uděláme hodů? A máme nějaký otázky vůbec? Já ani nevím. Tak tady píšu čísílka 1, 2, 3, to bude asi stačit, ne? Nový začátek. Než skočím. A až skočím. Takový trochu zoufalý smích, ale... tak se na to pojďme podívat. Třeba máte podobně nový začátek, než skočíte, až skočíte. O čem ten nový začátek je, co přinese asi, že jo? Potřebuju takhle ty kostky teď takhle prorachotit. Tak. 22. A druhý číslo. Asi si to nejdřív naházím, mi chodí. 3, 7. Ne, tak nenaházím, teď už mi chodí, že ne. Tak,
22, jo. A kam nasadím na existenci? To je věc existence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22. Zapomeňte. Zapomenout na nový začátek, jo. A 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Blaho. Zapomeňte na blaho. Zapomeňte na blaho. Zapomeňte na blaho. Zapomeň na to, že jsi byl kdy šťastný. Pokud to neuděláš, hrozí, že už nebudeš nikdy šťastný. Budeš pořád srovnávat to štěstí s tím, co bude přicházet. Zapomeň na to, že jsi kdy prožíval blaho. Představ si, že jsi nikdy nic takového neprožil. Jedině tak si budeš moci vychutnat možná jednu kapku štěstí. No, tak to je dobrý začátek, ne? Zapomín na blaho. Tady popijím čaj. Já teda nevím, jo, já nemám pocit, že bych se na něco teď konkrétního těšil. Já dokonce jsem úplně zmatený z toho, co jako vidím před sebou. A já si říkám, abych udělal jako správnou jako volbu, jo. No. A ještě to vypadá teda, že si jako přeju nějaký blaho. A je to špatně si přát blaho, no, tak asi se budu muset oprostit od nějaký dokonalosti v představě. Nevím, co by, ale asi takhle nějak, ne? No dobře, tak než skočím, nebo než skočíme, nebo než vyskočíte. Pět. Pět. Poměr se obrátil. 1, 2, 3, 4, 5, domov a 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, cvičení. No zrovna jsem si ráno říkal, vůbec se nehejbu. Ale vůbec, jako. A říkal jsem si, první, co udělám, až někde budu, že si budu nějak zacvičím, že, nebo že se nechám, ale já se sám k ničemu nemůžu dokopat, jo. Ale vůbec, jako já jsem úplně, úplně zastavený. Ani lymfa mi pomalu už neteče, jako jo. A mně se nechce, jako. A přitom vím, že bych měl, a mně se vůbec nechce. Tak, domov. Domov. Přečteme si cvičení. Ať už to bude yoga, a přesně, jsem říkal, jogu by si tady mohl ráno zacvičit místo toho, že tady jenom sedíš. Pilates, tanec, běh, horolezectví, posilování, pohyb na čerstvém vzduchu nebo cokoliv jiného. Máš to dělat pravidelně a soustavně. Není čas na výmluvy, není čas na jiné priority. Tvé tělo se chce cítit jako doma, chce se spojit s tvou duší, ale nemůže, protože mu bráníš. Bráníš mu energii lenosti a výmluvami. Ale to je přesný. Já tady prostě ráno ležím a přesně tady usiluju v posteli udělat v leže to, co se tady píše. Jako spojit duši s tělem, ale vůbec mi to nejde. Nevím, že bych se měl hejbat. Já se začnu hejbat, rozbolí mě noha, protože záda, protože prostě s tím nic neudělám tady. Ale jako, když jdu ven s Amálkou, tak Amálka za chvíli, je mi zima, vrát se domů, a říkám Kunia, a když tě nechám samotnou domů, tak tady začneš vyvádět, a co já se tady, a říkám, a co tady mám jako dělat doma? Jo, takže vlastně jako, no, to je přesný, jako, než skočit, ještě si zacvičit. Já si se potřebuju trošičku rozpérovat, jako abych se mohl aspoň rozeběhnout, že jo, než skočím. Ježíš, to je přesný. A až skočím, no tak to mě teda zajímá, jako. To mě teda zajímá. 16, 21, 21 a 8. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Existence jsme tam, kde jsme začali. Jo, a osmičku jsme si už hodili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, osud. No, no a jsme tam, kde jsme. Osud. No, a co jako? To si přečteme. Myslíš si, že je úspěch tvůj? Děkuji žehnajícím silám. Úspěch není pod tvým velením. Nevíš, jak dosahuješ svého úspěchu, jen si to myslíš. Posmívat se druhým skrytě a v převlečení to tě nectí.
No prosím vás, až skočím, tak mám poděkovat žehnajícím silám. Ale proč bych se měl posmívat druhým skrytě a v převlečení? To tě nectí, to mě nectí, to je jasný, ale proč bych to dělal? Myslíš si, že úspěch je tvůj? Nemyslím si to. Toho se právě bojím. Děkuji žehnajícím silám. No to dělám celý život. Úspěch není pod tvým velením. No to jsem nikdy neměl ani ten pocit. Nevíš, jak dosahuješ svého úspěchu? No to nevím. Jenom si to myslíš, to si ani nemyslím. Posmívat se druhým skrytě a v převlečení, to tě nectí. Ježíš Maria, jako kdybych se někomu já vysmíval. No ale až skočím, tak to prostě nemám dělat. Posmívat se druhým skrytě a v převlečení. No je to zajímavé. Ale je to věcí teda osudu. Až skočím, pak už se děje vůle Boží, teda jednoduše řečeno. Budu muset jenom důvěřovat. No to je ono, že jo? Důvěra v existenci. Oh, to je jak na té kartě, že jo? No. To je jak na té kartě. Teda. No páni. No páni. Tak jo, tak já to takhle jako složím. Že mě nenapadá nic jiného, na co bych se jako v téhle věci už zeptal. To zatáhnu. Já teda nejsem nijak speciálně oblečený, dokonce jsem hrozně oblečený. Ale to mě tak napadlo, že bych mohl udělat něco jako výklad na rok 2022, že? Vlastně. No, uvidíme. Tak, vezmeme si toto. Děkujeme hedvábné mapě, že? To jsme se toho dozvěděli. Odhodím a zdravím vás. Nečekaně, až teda narovnám kameru. Mám bordel všude, to si nevšímejte. Jo, dobrý, tak. Už se tak jako, tamhle mám polštář na vyprání, ten šedivý, o tom bude šedivý, to musím vyprat. Tady, co to tam mám? Jo, tam je peřina, to taky budu muset vyprat. Deky, no, zase deky. Tady jste viděli postel. No, už se pomalinku chystám jako v duchu na to, že se jako, jak se to řekne. Že se jako posunu. Nemám jako, že bych balil něco do krabic, spíš rozdávám věci. Jo, tak. Ale co jsem říkal, že bychom se mohli pojet na rok 2022. Co nás čeká, co nás nemine. No a jaký karty použiju? Tady se pohraboším v nich, jo. Dobrý je, že tady můžu, že vás nenakazuju. I když já frkám celý život, de facto. Ale no, tak chodíme vzít tarot rock'n'rollový věštkyně. No, takže jsem mohl nechat kameru dolů, viď? Uvidím, rozložím, uvidím. Rok 2022 pro nás. Pro mě, pro vás, pro členy jako.
Jsou to vlastně jako první informace k tomu nadcházejícímu roku. Tak první kartu jsem odložil, takže nevím, proč jsem to tak udělal. Kameru dám zase takhle pěkně zpátky dolů, jo, abyste na to viděli. Teda, musím to nějak porovnat. To, co jí tady zhasilo. No já vždycky to dělám na začátku, že jo? Tak co? Nic? Takhle? Může to být takhle? No. Tak, snad se to nezhroutí. Jak jsem to předtím měl? Takhle jak asi. Když já chci ten úgrus trošku jako blíž. No, to je jedno. No, chodí mi ze spodu. Úplně si ty karty říkají jako ve mně ze spodu. No. No. Přijde mi, že je jedno, jestli jsou z hůru nohama nebo ne. To za prvý. Napiju se čaje. A ještě mi chodí něco vytáhnout? Asi jo. Asi tady vytáhnu jednu kartu. Zlatýho kartopáru, nebo víc. K každému řádku. No, asi jo. Co taky ke každému řádku. Teď to odpěje se tím, že chce jiná. Tak odkud? A od spodu. Dobře. No. Ještě něco. Dobře, ještě mi chodí tady a vytáhnout jednu šamanskou. A jo, ještě tuhle. Asi mi to nějak stačí takhle, když tak pak něco dovytáhnu, když by něco. Tady musím nějak uvelebit na tom svém křesle, na tom svém trůnu. Je! Ježiškovi zraky. Tak to berte tak, že to je dneska takový, jako, jak se to řekne, punkový. Možná bude se i příští rok nějaký punkovej. Tak, prostřední karta. Ježiši! Ježiši, pětka mečů. No. No vydá ho. Jako bránit se, no. Jako bránit se, jako ve smyslu bránit svůj život. Bránit svou pozici. Nevím, jestli pozici vlastně. Nebrat všechno tak úplně definitivně, jakože obráním sám sebe v danou chvíli, jak nejlíp umím, ale nevyvozuju z případný prohry nic. Jakože někdy můžu být poražený, někdy můžu být vítěz, někdy můžu být, a je úplně jedno, jako hodnotu má oboje stejnou. Jo, že to není vlastně jako
Že to mi přijde, že jako je obrana mě samotného v dané věci. Jo? Může se mi něco povíst a může se mi něco nepovíst. A všechno to má stejnou hodnotu v tom příštím roce. Něco jako, že bych se mohl furt obviňovat, že by se mi taky mohlo stát, že pětkrát za sebou se něco nepovede. A je to v pořádku, jako má to stejný význam, jako kdyby se mi něco pětkrát povedlo. Takže chyby, které dělám v příštím roce, jsou ne růstový, ale růstový možná v tom, že je nebudu posuzovat, jakože moje osobní selhání. Prostě, asi jak jsem to psal v tom dopise nějak. Jak jsem to tam psal? No to je jedno, když tak si to najděte. Tak. Dobře. Jakože vstoupím do toho roku s nějakou ambicí. Ale taky je to možné, jakože už někam přijíždím v tom novém roce. Jakože už do té nové destinace. Už jsem asi skočil. A teď přijíždím. Jo, on vyhlíží ty lodě, že jo? Jo, a já přijíždím na té lodi. Vlastně. Možná mě někdo vyhlíží. Možná to není ani o tom, koho já objevím, jako o tom, kdo mě objeví. Je, už zase. No prosím vás, já se to tady musím nějak... se mi určitě nestalo, že by to tak vypadalo. Tak. Jakože mě někdo jako vyhlíží, jo? A nemusí to být, že tam stojí a čeká mě, ale možná má nějaký přání. Má přání třeba někoho potkat, někoho zajímavého, nebo naopak, možná někoho tichého, nudného. To je jedno, něco hledá, něco čeká. A já teď prostě mu to splním tím, že já tam přijdu. No, přijedu. Takže změny, které dělám, nemusí být jako o tom, co já najdu, ale kdo mě najde, nebo co se změní tím, že já přijdu někam do nějakého prázdného místa. No, tak je to cizí město. To zcela zřetelně, jako možná nás v roce 2022 čekají návštěvy cizích měst. Ostravo mi tam teď chodí. Nicméně, tady ten čeká, že přijedeme a my tady tlačíme plnou panu vpřed přes ty hole, jako co můžeme. A jsme úplně zničený, že máme, jako kdyby on stál někde na severním pólu a my tam rozbíjeli kry jako tu lodi. Takový vyloženě úplně ledoborec jsme vlastně. Tlačíme něco, klejeme u toho, jo, že nám to přijde jako strašně těžký. A on si tam prostě jenom čeká, ne aby přišel naproti, ne aby nám pomohl, ne, on tam čeká. Ale my se možná máme vyčerpat, než tam přijdeme. Možná nás nemá vidět veselý, plný energie. Možná nás má vidět úplně zbrocený v krvi, unavený, aby od nás nic vlastně dál jako víc nečekal. To je možná výhoda, že přijdu někam unavený, hotovej, vyčerpaný. Možná je to moje výhoda. No, je to moje výhoda. Je vlastně jako záruka mýho vítězství. Je zajímavý, že jo? Najednou jsem jako na koni. Jo, že vlastně ten triumf je v tom, že já nenastoupím někam v plný polní, připravený bojovat, něco zachraňovat, někoho zachraňovat. Ne, já přijdu úplně vyčerpaný, unavený. No, takže vlastně, když jsem tady s tou mapou jako... že jako skočím, možná jenom spadnu z toho mostu. Možná mě dole někdo sebere. Jo, že vlastně jako jenom mít tu odvahu prostě se přesunout. Jako já jsem to říkal tatínkovi na vánočním setkání, že si připadám jak Mr. Bean na tým věži skákací do vody. Jo, jak tam prostě ty děti skáčou. Uí, uí. A on prostě tam visí a pak teda mu duplou na ty prsty, jo. Že vlastně tak si jako připadám já teď. Že možná, že mě seberou pod mostem, nebo vás seberou pod mostem. A to bude vaše výhra, to bude vaše jako spanilá jízda. No, asi jo, asi to tak bude, že vlastně jako důležitý je jako nejít někoho zachraňovat. Nejít nic měnit, prostě jít tam vyčerpaný, unavený a možná, že prostě čas ukáže, jako jo, co je tím jako vítězstvím. No možná bychom si tady mohli otočit ty kartičky, jo. Anděl jasnozřivosti, takže asi dbát na
jako vhledy, kterých se mi dostává, ale nepřijde mi jako, že bych je měl hledat, nebo že bych měl něco klíčovat. Ne, buď ho mám, ten vhled, anebo nemám, tečka. Tak, a teď tady máme kartičku, zkouška, trest, pýcha, hamižnost, veselost, sdílení, pleticha, chytnout někoho pod krkem, za co bys byl ochotný bojovat, na co myslíš v noci, nedej se svést na cestě bludnými kameny a těžkými myšlenkami, závoj nevěsty, věští neštěstí v obchodních záležitostech, strach ze selhání. Tohle mi přijde vlastně to, co mě brání jako skočit. Jo, udělat ten skok. Nebo to je to, co tlačím před sebou, potažmo jako tady on, jo, těch 10 holí. Že to je zkouška, že to je vlastně sem trest, jo, to, co se mi děje, že vlastně potrestaná je moje pýcha. Teď hamižnost, jo, asi v tom hraje nějakou roli, buď jsou druzí hamižní, nebo já jsem hamižnej. Veselost, sdílení, pleticha. Možná, že mám chvilky, kdy jsem jako veselý, kdy sdílím, ale taky rád pletichařem, nechci být ten, který je jako čistý jako pana. Chci prostě být taky jako člověčí, takovej trošku podlej, chytnout někoho pod krkem. Jo, taky potřebuju někým někdy zacloumat, jako aby si o sobě moc nemyslel. A za co bys byl ochotný bojovat? Projevit svoji pravdu vlastně, jako nemlčet furt jako ten světelný pracovník, který ani se neprojeví, protože se projevuje přece jenom negativita. Na co myslíš v noci? To jsou bezesní noci, vyčerpání tím, že spím. Nedej se svést na cestí bludnými kameny a těžkými myšlenkami. To jsou ty pochybnosti věční, jako co? Ne, aha. Závoj nevěsty, věští neštěstí v obchodních záležitostech, jako tak nemám představu, co budu dělat, tak možná ten život to jako nějak sám osvětlí, jo, důvěra, strach ze selhání, proč to stahuju na sebe, proč by osud měl být mojí odpovědností, ha, jo, takže vlastně to je to, co tlačím jako před sebou a vlastně by stačilo co? Stačilo by jenom důvěřovat vhledům, který získávám, nebo který mám možná. Já možná mám vhledy a jenom si to neuvědomuji. Možná už jsem si spoustu věcí procítil, variant, teď jsem se z toho jako vyklouznul, takže možná mě nic nebrání k tomu, abych tadyhle chci říct, napíchnu věneček na kopí. To je taky možná dobrý, jakože pro toho, kdo chce něco, jako vztah nějaký mačovský. Jakože to je prostě věneček nevěsty a víte co. No, takže tak. Dobře. A najednou tady máme autoritu nějakého patriarchu. Nějakého vládce. Jo, a jako, kdo to jako je? Tak si říkám, jestli to jako není někdo, za kým jedeme nakonec. Jestli to není ten, kdo na nás čeká, možná proto k nám nejde naproti, proč by vládce, autorita nám měla jít naproti. Ta tam sedí a čeká, co z nás jako vypadne, že jo. No a teď, co z nás vypadne, to jsme si tady řekli. Jo, přijdeme unavený, pětkrát nám věc spadne z ruky, třikrát ji uděláme blbě. Co z toho teda jako? No, trpělivost. To je zajímavé, že mám pocit, že ten vládce je tady ten lev, jako jo, se kterým my máme mít trpělivost. Protože zřejmě po nás vyjíždí, zřejmě po nás něco furt chce, něco tepe nás. A už jsem někde dál v tom roce, pět cítím, a vůbec nevidím jako souvislost s tím svým životem. Nevím, jak vy, jako jo. Jako, proč bych já měl řešit tady nějakou autoritu, jako. Jo? Proč bych já měl někoho skrotit svoji laskavou zase povahou nebo trpělivou? A naopak ale mi chodí, protože tady nikdo není vítěz, nikdo poražený, i on bude pěstovat svou trpělivost s námi a bude se na, jako je takový vzájemný jako prolínací proces vlastně. Jo? Zjistíme, že za ním je laskavost, milost, hravost, a on zjistí, že my nejsme nešikové, nemotorové, ti, kteří to dělají na schvál, ale že jsme třeba vyčerpaný, unavený, třeba to uvidí. Třeba to uvidí. Třeba. A třeba taky ne. Vyhni se možnému nebezpečí, přijmi svoje stinné stránky. No, tak jo, nemusím být dokonalej. A anděl romantiky, to mi skoro říká, že když teda tady to je manželství, že tohle může být jako kdyby proces jako poznávání svýho manžela. Jo, jakože, jak on to má,
jaký má pravidla životní. Je to skoro pak, když jste se k němu nastěhovali domů, jo. A teď prostě mu vadilo, že jste šoupli židle, jako jo, nebo že jste, já nevím, že jste šoupli židlej, že jste, co jste mohli udělat? Špatně umyli nádobí. Ježíš, co se mi to dneska vlastně zdálo, že u nějakého Korejce jsem doma. A ne doma, vlastně v nějakém baru. Že to bylo takový barovitý. Ale jeho máma mi pomáhala plnit věci domičky, jo, jakože já jsem koukal v tom snu, jak se ta myčka korejská plní lžičkama úplně jinak než česká. A pak z toho vyšlo, že já vlastně nejsem štamgast a chci něco po tom Korejci, aby mi připravil rámen těsně před zavíračkou. A on teda jako to nakonec udělal, jo, ale bylo vidět, že jenom z laskavosti. Jo, že by to jako jinak neudělal. No. Takže něco takového tady je, jo, že... Spirit Child. To je úplně jiná energie. Jo, tady to je takový jako tvrdý a najednou tady to je takový hravý, lehký, intuitivní. Možná, že dítě na cestě, že jo, to taky by mohla být taková varianta. Že tady jak je anděl romantiky, tak na to jsou ty karty tady jaký tvrdý, jo. Ale tady už to je jako kdyby přeladěný. Jsou to nějaký nezralý city, nezralý ve smyslu dětský, jako jo, dětská láska, dětský, jako dětský milování, jako já tě miluju, já tě nenávidím, jako takový úplně nezralý, ale přijde mi, že je to hodně duchovní tady. Nevím, proč je tahne jeho duchovní čepice, jo, tady ta fialová, prostě nevím proč. Jako kdyby bylo ty duchovní být prostě trošku víc jako dítě. Ha. No tohle. No tohle. Dítě viděděnec. A zamilovaní. No prosím vás. No prosím vás, tomu vůbec nerozumím. To je jako kdyby to samý, jo. Jako kdyby to samý. Jakože tady nějaký dítě prostě vyhnaný do světa, najednou někoho potká. Nevím, mám z něj pocit, jako, ale tady jsou už spolu, ne? Tady už se jako poznávají, ne? Romantika, tady to vypadá jako, že to je odlehčený a najednou jako kdyby byly oba vyděděný. Jako kdyby oba museli projít stejnou zátěžovou zkouškou. Být jako vyhnaný někam. Vyhnaný z ráje možná. Voba. Ale proč to tady začíná to tím dítětem, tomu vůbec nerozumím. Možná to je nějaká zpráva. Milostná zpráva. Možná, že tohle to je otec, který vyhání své děti z domu. Tak si běžte za tím, kým chcete. Ale budete chudí a nebudete mít ani na chleba. Tak jo, tak jdem spolu. Možná by to taky mohlo být. Ha. Propust to, co k sobě vážeš. Možná, že vyženete děti z domu. Ha. Možná, že já si právě myslím, že vy a nakonec vy budete vyhánět děti z domu. No prosím vás. Anděl uvolnění. Propust, co k sobě vážeš a anděl uvolnění. To je taky zajímavý. To je úplně, no ne, to je ta energie toho dítěte. Ale co by ještě šlo, že to dítě uvolní pocity zrady, pocity vydědění a nahradí je lepšími pocity. Možná, že z vyděděnce se stane někdo velmi jako přitažlivý. To možná je o tom. Aha, už mi to dává větší smysl, protože tady jsme měli, že někam jako jedeme, on je unavený, dosáhneme vítězství. Tady se s někým jako třeme, jo. A tadyhle ve výsledku, jo, z dítěte se stane někdo jako velmi přitažlivý. Ale je to přes uvolnění, propuštění toho, co k sobě vážeš. Což je hodně zajímavý, jako kdyby v tom příštím roce se nemělo co? Na nic vázat. Na nikoho vázat. Ale přitom ty karty mluví zcela jasně o tom, že možná i svatba. No tak jako, jak se můžu pro Boha s někým jako vzít, když se nám potřeba uvolňovat a propouštět to, co k sobě vážu. Jo. Ne, přijde vám to zajímavý.
No, dobře. Tak, dál. Moudrost. Znalosti lze nabýt studiem, ale moudrost je božská inspirace, která pochází z vašeho nitra. Vaše andělé vás vedou k tomu, abyste se spojili se svým klidným, tichým středem a naslouchali moudrosti své duše. Poté se budete rozhodovat a jednat na základě vedení svého nekonečného bytí. S moudrostí dostává život nový rozměr a naše lidské drama a strach se ve srovnání s velkolepostí celkového pohledu náhle jeví jako nepodstatné. Kráčejte po své cestě životem jako jedni z moudrých a všichni vás budou ctít a respektovat. No ale je to vlastně jako o tom, že si tady získáme respekt, jo, ale teda já vám povím, vůbec nevím jak a čím. Jako jak a čím si tady získáme respekt. To tu nějak jako chybí v tom výkladu. Možná nám to poví ta lékařka. Potní chýše, no asi se pěkně spotíme. Ježíškovi zraky. Potní chýše, jdem si ji najít. O, zase to řekne, že budeme muset hledat nějakou vizi, ne? V potní chýši. Co bychom tam dělali jinak, ty potní chýši. Očista, léčení, obnova. No to taky, no. Tak to je možná lepší než hledání vize, to je pravda. Uprostřed potní chýče. Už se mi lepí jazyk na patro. Uprostřed potní chýše jsme vykopali kruhovou jámu a přinesli 7 kamenů, každý pro jednu část ceremonie, tedy 7 částí ceremonie. Kameny jsou nejstaršími bytostmi na naší planetě a proto je uctíváme jako kameny dědečka a babičky. Postupně zdravíme každého z nich a umisťujeme je v následujícím pořadí. Východ, západ, jih a sever. Přitom vzdáváme čest těmto 4 hlavním světovým stranám. Na severozápadě leží Matka Země. Severovýchod představuje dědečka oblohu a střed stvořitele. Posvátné, jo takhle, a střed stvořitele. Tak. Posvátné byliny jako šalvěj a cedr rozhazujeme na horké kameny, na které lijeme vodu velkou dřevinou lžicí. Očista od nechtěného obnoví srdce a všechny jeho části. Směřuje zpět až do dělohy, které jsme součástí. Ale jo, já mám ten pocit, že vlastně třeba v mém případě tenhle krok, to zase jakoby od střihnutí sama sebe od toho místa, kde jsem, mi přinese vlastně něco takového. Že úplně cítím, jak tady jako jsem, jako nechci říct, nechtěnej, ale že vlastně je spoustu věcí, co tu nechci. A já už takhle dál nechci. Je, že vlastně se na mě nabalujou představy lidí, co jsou tady a vlastně ani vůbec neznám a vím, že chci žít jinak, jinde, nevím sice jak, nevím kde, ale de facto tohle vlastně splňuje to, co potřebuji. Takže možná pro ten rok 2022 nemusíme mít nějakou grandiozní vizi. Možná můžeme mít ve vizi i to, že jdeme hledat. Jo, že vlastně nepotřebujeme mít dokonalou vizi. My můžeme hledat tu vizi. Možná jde o to se uzdravit, očistit. Možná nejde o to hned vědět. Možná jde o to udělat pár chybných kroků. A i když se z nich nic nenaučím, tak to vzít, že to je součást té cesty a že to není špatně. Že to není špatně. Karta potní chýše představuje očistu, duchovní čistotu a obnovu na všech úrovních. Ježíš, jak já bych tohle potřeboval. Takže nyní je čas na to, abys prožil jednu z našich nejhlubších ceremonií, ceremonii potní chýše. Vananíče, možná se to tak čte, tě vede na mítinu, kde vidíš malou kruhovou stavbu pokrytou celtou. Poblíž je oheň, na kterou jsou navršeny kameny a který začíná zářit jasně červenou barvou. Mladý Indián přiloží nějaká polena, kameny byly požehnány, vydávají svoji esenci a tím léčí lidi. Vananíča vejde dovnitř a říkáš za všechny moje příbuzné a ohneš se, abys mohl vstoupit dovnitř. Další domorodí lidé jdou za tebou. Vananíča ti připomíná, vrátil ses do dělohy Matky Země, oheň je otec duch a kameny, které jsme přinesli dovnitř, jsou semena nového života. Zde je místo modliteb a žádostí o léčbu pro sebe i pro druhé. V potní chýši se již vylečilo mnoho lidí. Dobře.
Ceremonie má 4 kola. V prvním kole přineseme horké kameny do jámy a zavřeme dveře. Uvnitř je naprostá tma a malá chýška najednou vypadá jako rozlehlý vesmír. Vananíče nabízí modlitby, šalvěj a cedr rozhazuje na kameny a lije na ně vodu. Z kamenů stoupá vonavá pára a příjemné teplo prostupuje chýší. Symboliku a tvořivost hledej v rozžhavených kamenech. Vananíče se modlí ke stvořiteli, ke 4 světovým stranám, k duchům všech bytostí a k duchu matky země. Jeho silný hlas zní ve staré písni. Atmosféra houstne, ty cítíš neviditelnou přítomnost lidí kolem sebe a přátelskou rodinnou atmosféru. Nyní se dveře otevřou a pára se vyvalí z chýše. Po krátkém odpočinku vzýváme více kamenů. Toto kolo je léčitelské, srdcelivné modlitby jsou hluboce dojemné a ty k ním také připojíš tu svoji. Vananíče ví, kdo potřebuje pomoc a směřuje další léčení přímo na něj. Já nevím, proč když to čtu, tak mám pocit, jako kdyby třeba já měl příští rok chodit hodně do sauny, jako jo. Na nějaký rituály. Jo, který nemusím ani dělat já, může je dělat někdo za mě, nějaký saunový master. Pojďme to tam teď chodí. Po krátké přestávce následuje 3. kolo. Někdy se jedná o tiché kolo, ale nyní bubnují bubny. Jejich zvuk se stává součástí tvojí bytosti a ty se k ním připojuješ v krásné písni. 4. závěrečné kolo je poděkováním a rozloučením s duchy. Vynoříš se jako znovuzrozený. Je úžasné setřát ze sebe všechna břemena, bolest, obavy a strach. Máš pocit, že ses umyl a očistil zevnitř, sedíš s vananíče u dohořívajících ohárků a pozoruješ otce slunce, jak pomalu zapadá a zaplavuje oblohu ohnivě rudou barvou. A vananíče se na tebe pozorně dívá. Zpráva potní chýše. Karta potní chýše, kterou jsi vytáhnul, představuje očistu na nejhlubších úrovních. Znamená nežít již životem ega a separace. Jako jednotlivé drobné buňky v obrovském organismu nejlépe posloužíme, pokud zajišťujeme zdraví celku. Podívej se na staré psychické bloky, nepřátelství, nepříznivé okolnosti, lítost, negativitu a depresi. To jsou myšlenky, které omezují tebe i tvoje schopnosti. Pusť se do jejich objevování a pracuj s nimi. Pracuj spíše s faktory, které život odmítají, než s těmi, které život povyšují a zkrášlují. Jiný výklad této karty by mohl naznačovat, že na této úrovni už nyní dokážeš pomáhat druhým, aby se očistili a zbavovali negativity. Karta potní chýše v obrácené poloze poukazuje na to, že můžeš lpět na posledních zbytcích toho, co tě ve tvém životě ovládá, překáží ti nebo je jedovaté, ať již z hlediska mentálního, citového nebo fyzického. Možná přišel čas, abys čelil nejhlubšímu strachu a zbavil se ho. No. Tak ho tady nechám takhle vprostřed, ne? Nechám ho tady. Ještě mi chodí vytáhnout strážce světla jednoho. Ale jak jsem to čet, tak úplně mám pocit, že jsem očištěný. Z toho, že jsem to čet. Jako ne, že bych byl definitivně očištěný, tak to nemyslím, ale že mě to čistilo jenom, že jsem to čet. Myslím, že jsem natočil poslední video tohoto roku. El Moria. Probouzející se přítomnost. Vesmír je s vámi. Zahalte se do pláště a ochrany a lásky. Podívejme se, co se píše o něm tady. Jo, já už jsem to teď vybavil. El Moria je duchovní jméno, které dostal Ranbir Singh, aby skryl svou pravou identitu. Tento duchovně uvědomělý muž se narodil do mocné bohaté rodiny, která v 19. století vládla v indickém Kašmíru. Tam jsem byl před lety v tom Kašmíru. Na houseboatě jsem tam 7 dní strávil. Údajně zakročil jak duchovně, tak fyzicky.
aby v roce 1845 zastavil britskou invazi do regionu. Tato moudrá duše nám nyní pomáhá ze života odstranit veškerou energii, která neslouží našemu propojení s Bohem. Takže to je vlastně pokračování té putní chýše. Jo. Je vynikajícím průvodcem, jehož lze přivolat, když si nejsme jistí, zda je něco skutečnost či nikoliv. Pomáhá nám probouzet naši přítomnost, já jsem, která je nejpravděpodobnějším propojením s naším duší, s naším vesmírem. V této době je důležitá duchovní ochrana. Když přistoupíte k ochraně své energie, určitě ji řádně očištěte. Takže ne, že nejdřív se naházet na sebe ochrany. Ne. Takže příští rok je o tom, očistit svůj tělesný, mentální, psychický, emocionální chrám. Nedávat žádný ochrany. Ne. Čistit, čistit, čistit. A teprve potom může přijít to ochrany. Jo, jak je tady ten ochranný anděl na konci. Elmorie zde s šikem andělů, aby vám pomohl pochopit, kde se momentálně nacházíte. Zažehl ve vás božské propojení a odřízl vás od dramatických zážitků, lidí, míst a pocitů, které vám již k ničemu dobrému neslouží. Nezapomeňte, že v sobě máte... co v sobě máte? Mocné světlo duše. Dovolte mu, ať prozáří celou vaši bytost. Pak přivolejte Elmoriu a jeho anděli, aby vás zalili světlem, které vám poskytne bezpečí na všech úrovních. Uvědomte si také, že když čelíte strachu a rozpoznáte pravdu, posílíte své propojení s vesmírnou životní silou. No. Hodí dál. Chce se mi říct, že vypadá trošku já, když jsem nosil turban, ale já už ho nenosím. Ale v každém případě víme, o čem to je. Že jo? Víme o tom, že je potřeba očistit a pak teprve nastavit ochranu. Tak. Dobrá, ještě něco. Ještě něco. Asi si dám kameru zpátky, nejvíc chodí. Tak. Aby jsme viděli ten špinavý polštář. A tu o něco světlejší peřinu. Tak, to je asi náš cíl. Takhle to trošku jako vyčistit a pak teprve zabalit. Děkuji za krásný příklad. No. Tak. Nevím, chodí mi tady vůně života. Vůně života, jste prostě viděli, co to bylo moc světlý. Vůně života, jsou lepší karty. A nějakou jednu vůni pro ten příští rok. Já teda s těmahle kartama nevykládám, nebo nevykládám, já je spíš používám k oltářní práci. Tahle mi zůstala v ruce. Dary vesmíru, otec, vědomí sebe sama. Takže je to zase znovu potvrzení toho vládce. Možná budeme řešit toho otce. Ale to bylo přeci v tom přání pro rok 2022 s tím jeřábem přeci. Jo, že když otec jeřáb zavolá, jeřáb syn přispěchá. A to i když je jeřáb syn dospělý. Možná tady budeme řešit toho otce. Jako to téma. No. Možná jo. A třeba právě s partnerem ho budeme řešit, že partner se k nám bude chovat jako otec, nebo se zaměstnavatelem. No. A nebo s někým, kdo se staví do role otce a potřebuje si něco dořešit. No, no jo. Koukám tady do kartiček ještě. Teď můžeme prostě nějaký vytáhat jako takový doplňující poselství. Ty jsem měl svoje karty vůbec? Kde já je mám? Anděl uzdravení. To je fakt zajímavý, no ne? To je fakt celý všechno o uzdravení, o očištění, uzdravení.
Anděle pocítili váš smutek a sesílají vám svou léčivou energii. Tak to prostě bude asi celý o léčení ten příští rok. Možná se máme zpamatovat z toho, co bylo, že jo? Právě v mém případě to platí, já nevím, jak ve vašem. Dvě mi vyšly. Dvě. Na starý rok anděl síly a odolnosti hodně jsme potřebovali probouzet tu sílu, probouzet svou odhodlanost, oddanost, odolnost taky. A v tom novém roce anděl rozhodnosti a nové orientace, takže skutečně jakoby jít novým směrem, dělat nové věci. Ale oboje je to vlastně barva srdeční čakry. I když červená je spojená s první čakrou, tady cítím víc s tím srdcem, jako odvaha srdce, že jo. A tu zelenou cítím jako ochotu vidět nové možnosti, nové perspektivy. Dělám svoje rozhodnutí, aby nebylo rozhodováno o mně. Dělám svoje chyby, ale jsou to moje chyby. Tady se uvolním z něčeho. No, dobrý. To je podle mě dobrý. Tak, co dál? Magenta. A vracíme se na začátek k té moudrosti, protože to je přesně to, spojí se se svojí vnitřní nejhlubší moudrostí. Se svým vnitřním věděním. Jo, takže vlastně i ten příští rok o tom bude. Že součástí mého vědění vnitřního je moje cesta, na které dělám kotrmelce. A ty kotrmelce slouží k tomu, abych ještě víc šel do spojení se svým vnitrem. Do toho se uzdravuji, odpoutávám, očišťuji, nedávám si ochrany, protože bych tím spotřebovával životní energii, ale postupuji kupředu s odvahou a propouštím to, co k sobě bych normálně vázal. Z tohohle bych udělal přátelství, z tohohle bych udělal partnerství a pokud to má být, tak vlastně se to samo jako vrátí, samo to se mnou bude. Ne protože já to k sobě tahám na laně. Proto vlastně vstupuji do věcí úplně přirozeně, unaveně, vyčerpaně, protože nepotřebuji nikoho o něčem přesvědčovat. Když nemám energii, nemám energii. Když nemám motivaci, nemám motivaci. Proč chcete tuhle práci? Potřebuji práci. Proč si myslíte, že potřebujeme právě vás? No to byste si měli zodpovědět vy, proč potřebujete právě vy mě. Já si máte nedostatek lidí. Jako, úplně mi chodí, jako, proč podlejzat někomu? Proč někomu podlejzat? Proč po někom přebírat odpovědnost za nezodpovězené otázky u pohovoru? Jakože, Ježíš Maria, tak proč se ptáte, čím budu, jakým přínosem budu pro vás? To jste si měli přečíst moje rezumé, měli jste si to vydedukovat sami, neptejte se mě, jako já jsem tady, protože jste si mě vybrali, asi máte málo lidí, jako. Jo, že, jako proč tam být jako v nějaký... Při posraní energii se mi chce říct. Florid. Je o vzdělání. A to mi chodilo taky, musím říct, že úplně cítím potřebu se jako vzdělávat v něčem novým. Pořád už 2 roky mluvím o tom, že bych francouzštinu, možná na ní přijde čas, jo, možná taky chci zkusit programátorství a chci zkusit filmové triky a chci zkusit jako nové oblasti, ve kterých se musím něco naučit. Že to můj duch vyžaduje, že mi už třeba nevyhovuje jenom se tady hrabat v kartičkách. Jo, že vlastně pořád mám potřebu teď jakoby vnitřně vědět, že jdu za něčím novým.
že jako potřebuji se něčemu novému vzdělávat, že vlastně je smysl vykládat karty, teď jako v tom nevidím smysl. Jako ve smyslu, že by mě to obohacovalo, jo? Možná by bylo fajn se naučit něco z čínské medicíny, abych mohl dělat diagnostiky, nebo jo, že něco jinak, k tomu potřebuji informace, k tomu potřebuji vzdělání a k tomu je Florid. A teda je, ten je o inteligenci, který je prostě o tom, že použiju svůj intelekt, ne intuici, ne otevřený srdce, intelekt. Takže potřebuji namasírovat ty šedý buňky mozkový. Musím být Poirot. Což mi připomíná, že jsem tenhle rok namaloval obraz zmizení Hercula Poirota. Jako by mi zmizely všechny mozkový buňky šedý. Už ho nemám, už jsem ho daroval. Tak. Třeba tady ty. To je ale velký výklad na rok 2022. Ale jenom pro členy. Ta-da-dam. A že mě někdo pošimral na bradě hezkým slovem. No, se někdy hodí pošimrat. Draka. Přítomnost. Přítomnost. Vědomí, pozornost, skutečnost, spojení. To mě chodí, že jako ta přítomnost mě vede zpátky sem do tady a teď, už ne do příštího roku. Tady a teď. Takže nejde o to, co bude. Jo, je úplně jedno, co bude. Jedno, jaký zkoušky přijdou. Jestli dobrý, špatný. Přítomnost. O to jde. I v tomhle výkladu. Jako aby byl v klidu tady a teď. S tím, co je, s tím chaosem kolem mě, s tou hamižností kolem mě, s tím, že můj úkol je být tady a teď a dívat se do toho chaosu a ten ve správný moment zahlednout tu příležitost, která je tady v podobě čmeláka, což je hodně zajímavý, protože já jsem přes Vánoce hodně hovořil o teleskopu Jamesa Webba, který byl vypuštěný do vesmíru, o kterém se právě říká, že ze své vzdálenosti z bodu Lagrange na orbitu bude schopný vidět čmeláka na měsíci. A jenom ze své přítomnosti, jenom ze své polohy, ze své oběžné dráhy, toho hodně uvidí. Uvidí na začátek kosmu a teda, teda. Přítomnost, o tu jde. Jde o to tady a teď a schopnost vidět svou příležitost ve velikosti čmeláka na měsíci. A pak jenom udělat a mít ji. Jo. O to v tomhle výkladu šlo. Aby jsme se teď jako podívali do roku 2022, abychom pak jenom v klidu takhle si vzali svýho čmeláka. To je teda poselství. No. No ale vede mě jako do té přítomnosti, ve které můžu být šťastný. Tam, kde jsem, teď a tady, můžu být šťastný, ale nemůžu popírat svoje negativní pocity, od kterých se potřebuji oprostit. Když ten výklad říká, udělej kroky kupředu do nový reality, že jo. No. A pak se očistí od toho, co ti nevyhovuje. No, ještě něco. Chodí mi vytáhnout tady příběh vlastně z Ošova zenového transformativního tarotu. Je to pro mě tenhle příběh, který přečtu, je pohledem zpátky do přítomného okamžiku. A pohledem zpátky ve smyslu, až se budu příští rok ohlížet do roku 2021, tam, kde jsem stál s těmi roztřesenými koleny a dělal vhled do roku 2022, je to, co ještě teď vlastně... No a vytáhl jsem dvě karty. Co ještě teď vlastně... Nemám bodžito a nevidím. První karta, cítím jako výchozí bod. Tedy tam, kde teď a tady stojím. Co teď jako řeším?
A druhá, to, co jsem říkal. Výchozí bod. Energie. Hustý příběh. To je hustý příběh. Já si vezmu knížku. To je totiž o tom muži s girlandou z prstu. Já ho mám rád, ale tady právě teď stojíme. Vaše energie může být buď kreativní, nebo začne stagnovat a je destruktivní. To jsem teď říkal, když jsem byl na rodinném setkání vlastně. A proto maluju, proto pořád se snažím malovat obrazy, jak šílený už. Jako mám obrazu a co s nimi budu dělat, nevím. Je rozdáváme na všechny strany. A protože potřebuji být kreativní, protože jinak bych byl depresivní, jako, což taky jsem někdy. Jo. Energie je nebezpečná věc. Když ji máte, měli byste ji využívat tvůrčím způsobem, jinak po čase zjistíte, že se změnila v ničivou sílu. Proto si najděte něco, co vám vyhovuje a vložte do toho energii. Můžete třeba malovat, nebo chcete-li, tančete, zpívejte, no to taky dělám, že jo? Nebo hrajte na nějaký hudební nástroj. Záleží jen na vás, ale důležité je, abyste vše dělali tak, že s činností úplně splynete. Když se rozpojete ve hře na kytaru, je to skvělé. No proto mi nejvíc vyhovovalo malovat obrovský obrazy. Ne tyhle malinký, co to je, 70x50 cm, to je nic, to mám rychle. Bych potřeboval 3-metrový plátno. Abych se v tom rozpustil, rozplynul. V takových chvílích se energie uvolňuje kreativním způsobem, ale pokud se vám nedaří splynout s malováním, zpíváním, tancováním, vyhledáváte nižší způsoby uvolňování energie a splýváte se zlostí, se vztekem i s agresivitou. Je to splývání na mnohem nižší úrovni. A to je pravda, jakmile přestanu malovat, jo, jakmile přestanu být tvořivý, přestanu zpívat, tak hned se začnu vztekat, začnu bafat jak papiňák. Jo, takže ten moment výchozí, jsme tady. Jo, tady jsme. Buď bafáme, anebo jsme tvořiví. Když bafám, uvědomím si to a jdu dělat honem rychle něco tvořivého. Malovat, zpívat, něco. Ale rozhodně ne bafat a být negativní. Tak ani nevím, jestli mám číst ten příběh, jako de facto, ale no, možná bych mohl. Když to ten velký výklad na rok 2022. Gautama Buddha zasvětil do sannyasy i jednoho vraha. A nebyl to obyčejný vrah. No, což mi ještě jako asociuje vzpomínku na kamaráda, co zabil svého otce. Rudolf Hess by se s ním nemohl srovnávat. Jmenoval se Angulimal. V překladu to znamená muž, který má na krku girlandu z lidských prstů. Angulimal přísahal, že zabije 1000 lidí a každé oběti usekne prst, aby věděl, kolik lidí zabil, a že pak ze všech prstů udělá věnec. Už jich měl 999. Chyběl už jen jeden. A důvodem byl fakt, že cestu, poblíž které žil, dali uzavřít, aby tudy nikdo nechodil. Ale Gautama Buddha na ní vstoupil. Král postavil k cestě strážce, aby varovali lidi, hlavně cizince, že by po cestě došli za kopcem, kde žije nebezpečný muž. Stráže jim v tom měli zabránit. A tak jeden strážce řekl Buddhovi, po této cestě se nechodí, poblíž žije Angulimal. Dokonce i král se na ní neodvažuje vstoupit. Ten muž je naprosto šílený. Chodívala za ním jeho matka. Ona jediná se občas po té cestě vydala, aby navštívila svého syna, ale ani ta už sem nechodí. Když ho viděla naposledy, řekl jí, chybí mi poslední prst a i když jsi moje matka, chci tě varovat, že jestli sem přijdeš ještě jednou, už se nevrátíš domů. Zoufale potřebuju jeden prst. Zatím jsem tě nezabil, protože byli na blízku jiní lidé, ale teď po cestě nechodí nikdo kromě tebe. Tak tě chci upozornit, že jestli se tu objevíš, budeš za to moct jenom ty sama. Nikdo jiný, ne já. A od té doby
se tu jeho matka neukázala. Strážce dodal, nevystavuj se zbytečně nebezpečí. A víte, co Buddha řekl strážcům? Pravil, kdo jiný by tam měl jít než já. Jsou jen dvě možnosti, buď ho změním a takovou šanci nemohu propást, nebo získá poslední prst, po němž tolik touží. Stejně jednou zemřu. Když dám svůj život Angulimalovi, bude moje smrt alespoň někomu k užitku. Jinak jednoho dne zemřu a dají mě na pohřební hranici. Myslím si, že je lepší splnit někomu přání a vnést do jeho mysli klid a mír. Buď mě zabije, nebo zabiju já jeho, ale musíme se setkat. Ukažte nám cestu. Lidé, kteří chodívali za Gautamou Buddhou a soupeřili mezi sebou, aby mu byli co nejvíc nablízku, začali zpomalovat. Brzy šli několik mil za ním. Všichni sice chtěli vidět, co se bude dít, ale neodvážili se přijít moc blízko. Angulimala seděl na své skále a všechno pozoroval. Nevěřil vlastním očím. Blížil se k němu muž, který měl neobyčejně zvláštní charisma. Kdo to asi je? Teď se mi tady vrací ten, víte kdo? No, ten... Blížil se k němu muž, který měl neobyčejně zvláštní charisma. Kdo to asi je? O Gautami Buddhovi nikdy neslyšel, ale dokonce i tvrdé srdce Angulimala ucítilo určitou vřelost. Vypadal tak vznešeně a šel stále blíž. Bylo časně z rána. Vál svěží vánek. Kde to je? Nemůžu to najít. Musím se napila, nemůžu to najít. Vál svěží vánek a slunce vycházelo. Ptáci zpívali a květiny se rozvíjely a Buddha neohraženě kráčel po cestě. Nakonec Angulimala vytáhl z pochvy meč a vykřikl. Stůj! Gautama Buddha byl od něj pár kroků a Angulimala řekl, už ani krok, protože pak nebudu za nic odpovědný. Nejspíš nevíš, kdo jsem. A Buddha pravil, a ty víš, kdo jsi? Angulimala odpáčil, o to teď nejde. Na probírání takových věcí není to pravé místo ani čas. V sázce je tvůj život. Buddha řekl, já to vidím jinak. V sázce je tvůj život. Vrah prohlásil, myslel jsem si, že jsem šílený, ale ty jsi ještě větší blázen. A jdeš pořád blíž a blíž. Nechci, aby se říkalo, že jsem zabil nevinného člověka. Vypadáš tak nevinně a vznešeně, že tě prosím, abys odešel. Najdu si někoho jiného. Můžu počkat, nemám naspěch. Když jsem dokázal zabít 999 lidí, je jen otázkou času, kdy dostanu posledního, ale nenuť mě, abych zabil tebe. Buddha šel ještě blíž a Angulimala se roztřásly ruce. Ten muž byl tak krásný a tak nevinný, že vypadal jako malé dítě. Angulimala pocítil lásku a zabil mnoho lidí. Nikdy necítil takovou slabost, protože nevěděl, co je láska. Poprvé byl plný lásky. Byla to podivná situace. V ruce držel meč, kterým ho chtěl zabít, ale srdce mu říkalo, zasuň meč do pochvy. Buddha pravil, jsem připravený. Proč se ti třese ruka? Jsi slavný bojovník a bojí se ti i králové. A já jsem chudý žebrák. To je zajímavý, co? Nemám nic, jenom svou žebravou misku. Můžeš mě zabít a já budu spokojený, že mojí smrtí se někomu splnilo jeho přání. Můj život byl užitečný a moje smrt by byla také k užitku,
Ale než mi utneš hlavu, mám i jedno já malé přání. Myslím, že bys mi ho mohl splnit, než mě zabiješ. Dokonce i ten nejzatvrželejší nepřítel je ochotný splnit odsouzenci poslední přání. A Angulimala řekl, co chceš. Buddha odpověděl, chci, abys z toho stromu usekl větev, která je obsypaná květy. Nikdy už je neuvidím, tak se na ně chci podívat hodně zblízka. Chci cítit jejich vůni a vnímat jejich krásu a vznešenost ve svitu raního slunce. A tak Angulimal kde jsem skončil? Není to rabal v kartách chvíli. Jo. A tak Angulimal usekl mečem větev plnou květů. Ale než ji mohl podat Budhovi, Budha pravil. Tohle byla jen polovina mého přání. Teď tě chci požádat, abys tu větev vrátil zpátky na strom. Angulimal opáčil. Od začátku mi bylo jasné, že jsi blázen. Ale tohle je to nejšilnější přání, jak můžu vrátit větev na strom. A Buddha odpověděl, pokud netvoříš, nemáš právo ničit. Když nedáváš život, nemáš právo usmrtit jedinou živou bytost. Nastalo ticho a došlo k náhlé transformaci. Angulimalovi vypadl meč z ruky. Vrhl se k Budhovi, k nohám a řekl, nevím, kdo jsi, ale ať jsi kdokoliv, vezmi mě sebou tam, kde žiješ a zasvěť mě. V tu chvíli se odvážili přijít blíž i Budhovi žáci. Stáli kolem a když Angulimal padl Budhovi k nohám, přistoupil k ním. Kdo si namítl, nezasvěcuj toho muže, vždyť je to vrah. A Buddha pravil, jestli ho nezasvětím já, kdo jiný to udělá? Mám ho rád. Líbí se mi, jak je odvážný a vidím, že jsou v něm skryté velké možnosti. Jeden muž se postavil celému světu. Doposud proti němu stál s mečem v ruce a teď je jeho zbraní vědomí, jež je ostřejší než jakýkoliv meč. Říkal jsem vám, že dojde k vraždě, ale nebylo jisté, kdo bude zavražděný. Jestli to budu já, nebo Angulimal. A teď sami vidíte, že zavražděným je Angulimal. Kdo jsem, aby ho soudil? Tak to je moment, kde stojíme. Kdo jsme, abychom soudili? Kohokoliv kolem nás. Za to, co řekl, čemu se postavil. A dokonce bychom je měli zasvětit. Nebo někdo zasvětí nás. To je zajímavější myšlenka. Nicméně je vidět, že čelíme strachu. Čelíme lásce. Strachu z lásky. A brousíme naše vědomí. Potřebujeme se i něčemu poklonit. Něčemu, co je vyšší než jsme my. Vzdát něčemu úctu. Takže možná pokaždé, když zvedneme meč v tuhle tu chvíli, měli bychom jít radši malovat obraz. Nebo si zpívat. Nebo jít tancovat. V momentě, kdy vznáším kritiku, v momentě, kdy sděluju negativní myšlenku, možná bych měl radši jít malovat. Psát, zpívat si, hrát si na pískovišti, dělat koule ze sněhu, stavět sněhuláka, možná se jít projet na sáňkách. Možná než sedět s rodinou okolo stolu, radši tu celou rodinu vzít a jít sáňkovat, než s nimi debatovat. A když se pak zpětně podíváme, tak se tomu všem jenom zasmějeme, zřejmě. No ale je to karta smíchu.
Nicméně v něm je docela dost zajímavý příběh ukrytý o smrti. Poslední překvapení čínského mystika. Smích je věčný, život je věčný, slavnost pokračuje. Herci se mění, ale hra trvá dál a dál. Vlny se mění, ale oceán zůstává. Smějte se, měníte se a smějí se i druzí a smích nikdy neutichne. Oslavujete a oslavuje i někdo jiný a oslavy pokračují. Co mi chodí říct, když jsem byl teď na vánočním tom setkání s tou rodinou, jak jsem pořád se snažil o to, aby v kruhu jako panovala radost, že jsem vlastně jako i kladl otázky takový, aby jsme se mohli zasmát. A kdykoliv jsem to jako pustil, tak všichni ostatní, jako kdyby to stáhli do hovoru a covid. Nebo a nějaké omezení. A vlastně jako hned jako zmizela radost, hned zmizelo jako, že vlastně asi bude důležitý hodně jako nabádat k smíchu tím, že budu věci přivádět na témata, kterým se můžu zasmát. A bude to hodně o vtipkování, o odlehčování. Ne zlehčování, odlehčování. Oslavujte a oslavuje i někdo jiný a oslavy pokračují. Existence je věčná a stále se odvíjí. Nikdy nenastane jedna jediná pauza. Smrt není smrt, protože každá smrt otevírá nové dveře, je to začátek. Smrt není konec života, je vždy novým začátkem a vzkříšením. Pokud změníte smutek v oslavu, budete schopni změnit smrt ve vzkříšení. Naučte se toto umění, dokud je čas. No mě to teda trvalo hodně dlouho, nebo ještě trvá, jako když se tady u toho zastavím. Pro mě to je jako kdybych jako vůbec nic nepochopil, když mě zemřeli ty lidi. Nakonec konců všechno mi přišlo na budku, když mi zemřelo tolik lidí, kolik zemřelo. Přišlo mi to úplně abstraktní, absurdní, beze smyslu a všechno, co zavánělo smíchem, zlehčováním, mě štvalo a měl jsem hodně, hodně vnitřní agrese. Takže jako kdyby se to někam mělo všechno ještě posunout během toho roku. Pojďme si přečíst ten příběh. Povím vám příběh o třech čínských mysticích. Dnes už nikdo nezná jejich jména a nejspíše nikdy nikdo neznal. Jsou známí jako tři smějící se svědci, protože nikdy nedělali nic jiného. Pořád se jen smáli. Byla to úžasná trojice. Smáli se, až se za břicho popadali. A jejich smích byl tak nakažlivý, že se okamžitě začali smát všichni kolem nich. Smálo se celé tržiště. Chvíli předtím to bylo hezké, nehezké místo, kde lidé mysleli jen na peníze a jak se tam objevili ty tři šílenci, ihned se změnila atmosféra celého tržiště. A všichni zapomněli, že přišli kupovat a prodávat. Nikoho náhle nezajímaly hmotné statky. Na pár vteřin se jim otevřel nový svět. Tři mystici putovali po celé Číně z místa na místo, od vesnice k vesnici a pomáhali lidem, aby se uměli smát. Smutní lidé, zlostní lidé, chamtiví a závistiví, všichni se s nimi smáli a mnozí cítili, že je to klíč k transformaci. A pak jeden z trojice zemřel. Stalo se to ve vesnici a vesničané se shromáždili a říkali, to bude velký problém. To jsme zvědaví, jak se teď budou smát. Zemřel jim přítel, to budou určitě plakat. Ale když ti dva přišli, tančili, smáli se a oslavovali smrt. A vesničané řekli, tak to už je příliš. Když někdo zemře, nesluší se tančit a smát se. A mystici opáčili, smáli jsme se s ním celý život. Copak bychom se mohli rozloučit jinak? Musíme se smát. Musíme se radovat a musíme oslavovat. Je to jediné možné rozloučení s člověkem, který se celý život smál. My nevidíme, že je mrtvý. Jak by mohl zemřít ten, kdo se směje? Jak by mohl život zaniknout? A když se lidé chystali, že spálí mystikovo tělo, řekli, umyjeme ho, jak nařizují pravidla rituálu. Ale dva přátelé prohlásili. Kde pak? Náš přítel řekl, nevykonávejte žádný rituál, nepřevlékejte mé tělo a ani ho nemýjte.
Položte ho tak, jak je, na pohřební hranici. A my se musíme řídit jeho pokyny. A pak se náhle stalo cosi úžasného a nečekaného. Když lidé zapálili hranici, starý mystik provedl svůj poslední kousek. Před smrtí ukryl pod oděv spoustu rachejtlí, které vzplály, a nebe rozzářil obrovský ohňostroj. Všichni vesničané si začali smát. Dva blázniví přátelé tančili a za chvíli se k ním přidala celá vesnice. Nebyla to smrt, byl to nový život. Úplně mě to dojalo. Úplně mě to dojalo. Si koukejte a strkat rachejtle pod oblečení. Bylo tam musíte preventivně, kdyby náhle něco. Bože. Asi si tu rachejty koupím a strčím si ji do kalhot. No jo. Jo jo. Aspoň víte, proč se má slavit ohňostroj na nový rok. A Amálka se bude se mnou smát, jako vždycky na balkoně. Vždycky ji vezmu a jdeme se koukat. A já sám je u toho. Yeah! A když se já sám a raduju, tak to má tak i Amálka. Jakmile se s ní zavřu, zablokuju doma, tak to je hledně. Není potřeba. Stačí ji vzít do náruče, jít se s ní dívat a spolu se s ní radovat. Pak to bude úplně jinak. Včera jsme šli na procházku, tady stříleli rachejtle a oba jsme na ně takhle koukali. No jo, tak to je. Zpětným pohledem. Současný okamžik. Asi se fakt zasnějeme. Až se podíváme zpátky. Jako... jak jsme žili, co jsme dělali, nebo o co jsme usilovali, nebo jako asi se fakt od srdce zasnějeme. No jo. Tak. Dochází mi pití. Už jsem toho nakvákal dost. Ale něco mi říká vytáhnout aspoň bohyně světla, abych to s ní jako uhladil. Což obvykle nedělám, ale mohl bych teď, ne? Perzefóna. No jo, dcera královna podsvětí, obnovení. Tak to bude takovej sestup vlastně do toho podsvětí. Říká se, že Perzefona odložila všechno, že když tam se stupovala. Ovšem, co se píše tady v knížečce, nevím, tak si to pojďme přečíst. Utrpení dívky na cestě k ženství. Jsem to odlehčil. Byla dcerou Dia a Deméter. Když trhala na oce květiny, byla unesena bohem Hádem do podsvětí. Když Deméter zjistila, že proti tomu Zeus nezasáhl, vzala zemi plodnost, zničila veškou úrodu a uzavřela se do svého žalu. To je přesně protipol toho, co jsem teď četl, že jo? Nastala věčná zima. Proto se Zeus obněkčil a pověřil Herma, aby věc s Hádem vyřídil. Bylo domluveno, že se Perzefona může vrátit na zemi, bude-li poté ochotna opět sestoupit do posvětí, kde stráví tolik měsíců, kolik jaderek z granátového jablka v podsvětí pojedla. Takže se každý rok vrací Perzefona na zemi, v tu dobu nastává jaro, když odchází, její matka začíná znovu truchlit a proto zavládne zima. Mezi její symboly patří narcis, který vykvétá s příchodem jara, a granátové jablko, které je symbolem ženské sexuality. V souvislosti s Perzefonou i Deméter bývá také spojován symbol kohouta jako archetyp vzkříšení, protože kohout za úsvitu vítá nový den s prvními paprsky slunce. Naše moudrost a osobní růst jsou často výsledkem naší cesty do podsvětí, na které prožijeme mnohé bolesti a utrpení. Tento sestup do království stínů je cestou z dětství do dospělosti. Bolest, kterou jsme sami prožili, nám umožňuje soucítit s bolestí druhých. Je možné, že i pro vás v tuto chvíli nastal čas podniknout podobnou cestu. Případně jste se ocitli v roli dcery, buď vůči svým rodičům nebo svému učiteli.
Mé utrpení mě proměňuje z dítěte v nezávislou a samostatnou bytost. Mám v rukou svou plodnost i svou spásu. No, pěkný. Pěkný. Takže máme vysvětlený symbol granátového jablka, symbol narcisu, kohouta, zimy. Takže možná si víc zvědomit jakoby ty cykly a dovolit si odžívat i některé věci v těch cyklech. Jo. Proč ne? No, nebyl by to ráč v tuto chvíli, kdyby nevytáhnul anděla hvězdného Avalonu. Zakončíme to pak věšteckou tyčinkou. Sebiel, drak, had, kousnutí inspirací v roce 2022. Takže nás inspirace bude kousat jedna za druhou. To, co se děje, je tvou odpovědností. Neklid, nespokojenost, napětí, blokovaná energie, to je nechuť přebrat odpovědnost a vrhnout do té tvořivé věci, stránky. Nečekané události, realizace plánů, kosmické vhledy, anděl jasnozřivosti, jo? Nápady, kousnutí inspirací, nepříjemné, ale obohacující, jo? Neutralita jako klíč, výborně. Takže Cebiel. Tak. A na závěr vešteckou tyčinku. Pro rok 2022, která nám to úplně nejvíc shodné, jak to jde. A pokud ne, tak mají bohové smysl pro humor. No taky bych mohl nějakou vytřást, že jo. Lituju jedný věc, že když jsem byl v Hongkongu, že jsem si tenkrát nepořídil takový obrovský věštecký tyčinky, byly asi takhle velký. Tam se s nima takhle lidi na konci roku věštějí v chrámech. I politici chodí, jo, a věštějí na to, jaký rozhodnutí udělat. Tak. Jo, vypadly dvě. No to jsou věci. Dvě. První, kde jsme teď, a druhá, kam se dostaneme. 21 je první, 62 je druhá. Nejsou to pro mě povědomí čísla. O, manželství je požehnané spojenectví, jsou-li yin a yang v rovnováze. Drak a fénix jsou propleteni do sebe, sjednoceni ve sladkém snu lásky. Báseň popisuje harmonii vesmíru, drak a fénix stělesňují principy yin a yang. Věžba předpovídá příznivý osud zvlášť v lásce, stali zrovna sami, nejspíš si brzy najdete nového partnera a existující vztahy budou posíleny. V podstatě bude všechno probíhat harmonicky, zdraví a bezpečí. Pokud zachováte ve svém životě rovnováhu yin a yangu, máte to zajištěné. Všechno směřuje k pozitivnímu výsledku. Yin a yang jsou základní stavební kameny vesmíru a jsou-li v rovnováze, všechno funguje jak má. Musíte si najít někoho, kdo vás doplní, vnese do vašeho života pocit harmonie. Zapomeňte na vzrušení a nebezpečí. Potřebujete někoho, kdo vám nabídne to, co v dynamice vašeho života chybí. Vy sami budete vědět, jestli to má být yin nebo yang. Takže tady stojíme, tady na prahu nějaké nové lásky, na prahu nějakého poznání yin a yangu v našem životě a dobereme se k čeho v tom roce 2022. 62. Vlastnit krásný nefrit je vzácné potěšení. Měl by být ceněn a milován jako velký poklad. Jen za vysokou cenu lze si takovou krásu koupit. Velké věci ostatně zaslouží velkou úctu. Svého momentálního cíle, ať je to zotavení z nemoci, delší cesta nebo zahájení nějakého podniku, bys PFK rozeslaná v dopise, dosáhnete až po jisté době. Trpělivost vás však nakonec přivede k úspěchu. Finanční i osobní zisky se vám v současnosti mohou zdát malé.
Časem se však nashromáždí do většího bohatství. Nechte se vést rozumem a logikou a čekejte na vhodnou chvíli, než začnete své plány realizovat. Byli jste poctěni výhodou, ale nemyslete si, že vydrží věčně. Příznivý osud je jako kousek nefritu. Cenný kámen prošel za dlouhá staletí mnohýma rukama. Ti, kteří si mysleli, že jej vlastní, dávno tlí v zemi. Nefrit však stále existuje. Chovejte se tak i ke štěstí a nezapomínejte, že s vámi je jen na chvíli, neboť snadno hned sedne na jiného. A tady se můžeme vrátit k tomu, čím končila věžba z hedvábné mapy. Osud nám přinese, ale měli bychom si toho vážit, jako toho nejcennějšího, co jsme mohli dostat. A tady se s váma rozloučím a budu se těšit třeba v další věžbě členské sekce tady na YouTube. Kdo ví?